Ahí. Super, super kámo. A jeď, vůbec na nic nepřemýšlej, jeď. Prdel dozadu. Zabiják. Tak co? To je dobré, to jsou nevíc lidí. Nic to není, viď? No, tak vidíš. Vidíš ty vole. To co ne? Já se přiznávám, na tohle já nemám. Tohle je prostě věc. Tohle je věc, prostě, kterou nedám. Pěkně, pěkně, pěkně. Pěkně, to bole. Kuda? Vyčistit. Vyčistit kaluš. Jo, čistím kaluš. Ne, ono. Na pána, pěkně. Dobře. Wow. To je ono, to místo, Máro. Jak jsi to postavil, Máro, tak takový to máš? Ale já se přiznávám, na tohle nemám koule. Já na kine. Ty vole, takovou radničo jim tam udělám do píče. Já jsem to tam, ty vole. Ale, ne. Tak co, kluci, valíme? Jedeme od dřív. Thank you.
No, tady já mám problém vždycky taky. Ty vole, úplně stejně jak předtím. Píčo. Tak málem jsem tam šel. Thank you.
To bylo slušný. Thank you.
Uah! Sorry. Ty král. Pěkně. Sorry. Ne, v pohodě. Já se omlouvám, že jsem tě brzdil. Pohoda, pohoda. Na tebe taky. Takže super, ty vado. Ty král. Bombice. Já jsem právě chtěl, že jsem pouštěl, víš? Ne, v pohodě. Jenom inside, ale jsem tě se ti dotknul. Mě tam rozhodilo tamto, víš? To by nebylo cílený, jsem chtěl takhle. Já jsem se právě dobře vezl k tomu vpědu. Čau, kámo. Dobrý. Hele, pecka. Tak to je super. Super, no. Ale kde máš tam? Hele, nevím, tak už jsem už jel na těch... Dobrý. Hele, tenhle chytím kuky, ale to... Jo.